Vedení hlavního města Prahy uzavřelo ve čtvrtek 18. ledna 2018 hodinu po půlnoci až do odvolání pro automobily i tramvaje Libeňský most. Informoval o tom na mimořádné tiskové konferenci náměstek primátorky pro dopravu Petr Dolínek a šéf Technické správy komunikací Petr Smolka. Rozhodnutí učinili poté, co znalci Kloknerova ústavu, který zpracovává posudek na stav mostu, zjistili, že jeden z rámů Libeňského mostu je v tak špatném stavu, že je nutné vyloučit provoz tramvají a aut. Problém mostu vysvětlil ředitel Kloknerova ústavu Alois Kolísko. Jeden z těch rámů, který je na libeňské straně, je v tak špatném stavu, že v zásadě je nezbytné vyloučit okamžitě provoz tramvají a označit za havarijní. Tuto informaci jsme představitelům TSK sdělili. Já bych zde pouze doplnil, že termín Kloknerova ústavu pro dodání závěrečné zprávy je do konce ledna letošního roku a následně samozřejmě ta zpráva, tak jak jsem přislíbil s panem ministrem kultury, bude obratem předána státní správě a oni v řádu hodin a dnů, tam je příslib skutečně velmi rychlá reakce, rozhodnou i o té inkriminované věci dlouhodobé, která nás tady trápí takřka 2 roky, a to je prohlášení nebo neprohlášení za kulturní památku. Já bych té otázce dopravní obslužnosti, jak tady pan náměstek už nastínil, dlouhou dobu samozřejmě tramvajový provoz byl omezen, na první pohled to nebylo příliš znát, omezenou rychlostí a zákazem potkávání tramvají, nicméně dařilo se ten provoz udržovat. Za té stávající situace budeme muset tady přistoupit k zavedení objízdných tras a bohužel, jak již bylo též zmíněno, nemůžeme zavést přímou náhradní dopravu, čili ta opatření budou koncipována v podstatě formou odklonu tramvajových linek s tím, že během zítřejšího dne přistoupíme k takovému rychlému odklonu, kdy linky 1 a 25 budou odkloněny Karlínem, linky 6 a 14 v podstatě zajistí nadále obsluhu dolní části Holešovic. A budeme se snažit, vzhledem k tomu, že nemůžeme zavést tu náhradní dopravu, alespoň částečně posílit vybrané autobusové linky, které nějakým způsobem se dotýkají dané oblasti, konkrétně případně linky 156 a 201. To opatření na zítřek, jak jsem říkal, bude koncipováno jako operativní, od soboty bude upraveno tak, aby mohly být konkrétně zpracovány jízdní řády a více vyhovovalo tomu dlouhodobějšímu režimu provozu. Samozřejmě na základě vývoje budeme opatření dál upravovat, tak jako se to děje u jiných výluk, kdy samozřejmě i tady máme tu koordinaci, nutnou koordinaci s výlukou v ulici Zenklově. Uděláme všechno pro to, alespoň aby v omezené podobě veřejná doprava začala na mostě co nejdříve fungovat. Nicméně zcela jistě mohu říct, že v příštích 2 až 3 týdnech to nebude, jelikož Technická správa komunikací musí tedy vysoutěžit v rámci zákonných limitů urychleně někoho, firmu stavební, která celý most, respektive ten úsek toho mostu, zabezpečí. Samozřejmě pro Prahu 7 je to katastrofa, protože přicházíme o jedno ze 3 hlavních spojení do Prahy 7. Vzhledem k tomu, že Praha se rozhodla hlasovat pro opravu Libeňského mostu, odhlasovalo si to celé zastupitelstvo hlavního města, mimochodem pro tu opravu hlasoval také pan radní Dolínek, tak se domnívám, že město mohlo udělat mnohem více, tak abychom dnes nestáli v té situaci, ve které stojíme. O tom, že ty rámové konstrukce jsou ve špatném stavu, město velice dobře vědělo ještě před analýzou Kloknerova ústavu a pokud mělo podezření, že tyto konstrukce jsou skutečně v tak špatném stavu, tak práce na jejich podepření mohlo zahájit mnohem dříve. Dále tvrdí, že se rozhodlo na základě analýzy, která vyběhla vlastně až dneska. 25. února 2016 zastupitelstvo hlavního města Prahy uložilo náměstku Dolínkovi, aby urychleně opravil Libeňský most. Současně probíhalo řízení za památku, to znamená, bylo potřeba na ty opravy zajistit souhlas památkářů, ale vůbec není pravda, že nebylo možné most opravovat. Bylo možné opravovat, jenom bylo potřeba předtím zkonzultovat památkáře.